Čtení z první knihy Královské. Eliáš šel na poušť asi den cesty. Šel se sednout pod jednu kručinku, přál se smet a zvolal. Už je toho dost, Hospodine, vezmi si můj život, neboť nejsem lepší než moji otcové. Lehl si a pod tou kručinkou usnul. Tu se ho dotkl anděl a řekl mu, vstaň, jes. Podíval se a hle, u jeho hlavy chléb upečený na rozhlaveném kameni a čbán vody. Najedl se a napil a znovu usnul. Hospodinův anděl se vrátil po druhé, dotkl se ho a řekl, vstaň a najez se, neboť cesta by pro tebe byla příliš dlouhá. Vstal, najedl se a napil a šel v síle toho pokrmu 40 dní a 40 nocí až k Boží hoře Horebu. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Efesanu. Bratři a sestry, nezarmucujte svatého Božího ducha, který vám vtiskl svou pečeť pro den vykoupení. Daleko, ať je od vás každá zavažlost, prchlivost, hněv, hádání, nadsti utrhání, a všechny druhy špatnosti. Spíše buďte k sobě navzájem dobří, milosrdní a jeden druhému odpouštějte, jak i Bůh odpustil vám pro Kristovy zásluhy. Ano, napodobujte Boha jako jeho milované děti a žijte v lásce, jako i Kristus miloval nás a zcela vydal sebe za nás jako dar v oběť, vůni Bohu velmi příjemnou. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi, slova svatého evangelia podle Jana. Židé reptali proti Ježíšovi, že řekl, já jsem chléb, který se stoupil z nebe. Namítali, co pak to není Ježíš syn Josefův? Známe přece jeho otce i matku. Jak tedy může tvrdit, se stoupil jsem z nebe? Ježíš jim odpověděl, přestaňte mezi sebou reptat. Nikdo nemůže přijít ke mně, jestliže ho nepřitáhne otec, který mě poslal. A já ho vzkřísím v poslední den. Stojí psáno v prorocích, všichni budou vyučeni od Boha. Každý, kdo slyšel otce a u něho se učil, přichází ke mně. Ne, že by snad někdo otce viděl, jenom ten, kdo je od Boha, viděl otce. Amen, amen, pravím vám. Kdo věří, má život věčný. Já jsem chléb života. Vaši otcové jedli na poušti manu a zemřeli. Toto je chléb, který se stupuje z nebe, aby ten, kdo ho jí, neumřel. Já jsem ten chléb živý, který se stoupil z nebe. Kdo bude jíst tento chléb, bude žít na věky. A chléb, který já dám, je mé tělo, obětované za život světa. Slyšeli jsme slovo Boží. Tak 6. kapitola Jana,
přečteme na pokračování několik neděl za sebou, jestli si vzpomínáte. A biblisté ji nazývají eucharistickou řečí, protože v tom Janově evangeliu, kde chybí ku podivu ustanovení eucharistie, tak je tam jakoby nádavkem tahle šestá kapitola, kde Ježíš na konci své řeči, kterou tam pronáší, tak pronáší ty veliké výroky, které asi těžko lze vyložit jinak, než tak, že mluví o eucharistii. Nebudete jíst tělo syna člověka a pít jeho krev, nebudete mít v sobě pokrm, tělo je skutečný pokrm, krev je skutečný nápoj a tak dále. To tuším, uslyšíme příští neděli v evangeliu. No a dnes taková ta stěžejní věta, kterou tam Ježíš pronesl, protože už se blíží k tomu vyvrcholení eucharistické řeči, tak je, kdo bude jíst tento chléb, bude jít na věky. Já jsem ten chléb živý, kdo bude jíst tento chléb, bude žít na věky. Ježíš je chléb, který vede k životu. Janovo evangelium, 10. kapitola, 10. verš, Ježíš tam říká, přišel jsem, aby měli život a aby ho měli v hojnosti. Já bych řekl, že to podstatné, co teď máme udělat, je uvěřit v to, že on přišel, abychom měli život a abychom ho měli v hojnosti. Že křesťanství je cesta, na které zakoušíme život, na které pijeme nebo bychom měli pít plnými doušky život. Je to možná zvláštní, že pokud mě zrak neklame, tak asi spíš lidi, kteří jsou kolem nás a dívají se na nás venku, tak by u nás křesťané řekli, že křesťanství je taková pakárna, která moc člověku neumožňuje žít. Že je to něco, co je nudného, otravného, ale že by to jako měl být život. A člověk si říká, co jsme asi od té doby s křesťanstvím udělali, že na začátku byl tenhle Ježíšův výrok, že je ten chléb živý, ze kterého máme jíst život. A že on je život, že on přišel, abychom měli život a měli ho v hojnosti. A pak dnešní doba, kdy lidé kolem nás se podívají na křesťany a mají pocit, že to moc k životu není. Jak je to možné? A jestli my křesťané bychom neměli být odborníci na život? A jestli křesťanství by nemělo být o tom, že ukazuje, jak žít život, aby byl opravdu životem. A jestli křesťanská etika by neměla být o tom, že si klade otázku, jak to udělat, abych skutečně žil. Co mám dělat, abych prožil svůj život, aby byl opravdu životem, aby byl prožitý naplno. Abych, až se na svůj život podívám na smrtelné postavy, tak abych měl pocit, že to byl život, který byl opravdu žitý a že stál za to. Aby byl můj život skutečně lidsky prožitým životem. Mluvili jsme o tom v poslední době, jestli si trošku vzpomínáte, tak jsme se snažili pojmout poslední dobu, ono se někdy říká, poslední doba je doba umrtvování. My jsme si říkali, kéž by poslední doba byla dobou oživování. Kdy člověk právě opouští to, co nevede k životu, kdy odhazuje ze svého života ty pijavice, které mu vysávají krev a které mu neumožňují žít. A kdy přilne k tomu, co je život a co ho vede k životu, i když se to třeba na první pohled nezdá tak blištivé a zdá se to náročné. Ale je to o životě. Mezidobí tak to bývá vždycky tak, že první čtení bývá vybíráno, teda v neděli bývá vybíráno ze Starého zákona, a že to první čtení nějak odpovídá evangeliu a má to evangelium interpretovat. A dnes, jestli se vám podařilo poslouchat první čtení, tak bylo z první knihy Královské z 19. kapitoly prorok Eliáš, který předtím
absolvoval ten náročný zápas s bálovými proroky na hoře Karmel. Potom začala proti němu štvát královna Jezábel a usilovat mu o život, a mu před ní utíká a k smrti unaven tam někde padá na poušti, už nemá sílu dál žít a prosí Boha, aby už konečně směl umřít, protože to už se nedá. Pak jako ozvěna toho dnešního evangelia, jako ozvěna Eucharistie, které Ježíš promlouvá v té své řeči v 6. kapitole Jana, tak se mu tam někde u hlavy objeví voda a chléb a on ho sní a potruhé ho sní. A pak je tam napsáno, že v síle tohoto pokrmu jde 40 dní a 40 nocí až k Boží hoře Chorebu. A tam se potom setká s Bohem v jemném a tichém vánku, příběh, který všichni známe z té první knihy Královské. V síle tohoto pokrmu jde. Eucharistie je pokrm, v jehož síle máme jít. Asi už jsem to tady několikrát říkal, ale je to stejně hezký příběh. Papež Pius X. Tak byl papežem, který v době, kdy to vůbec nebylo zvykem a kdy se ke svatému přijímání chodilo tak jako párkrát do roka po dobře vykonané svaté zpovědi, tak začal prosazovat to, aby se to změnilo a aby se ke svatému přijímání chodilo co nejčastěji. Ideálně je člověk připraven na každé mši svaté, na které je. A znáte asi ten příběh, který se vypráví z jeho života, že když byl malý ministrant, takže se občas otravně ptal faráře, proč on může chodit při každé mši svaté ke svatému přijímání jako ten farář. A on ne. Farář už nevěděl, co mu má říct, tak na něj zakřičel, že až bude papež, tak ať si to změní. A až se stal papežem, tak on si to teda změnil. A snažil se tedy o to, aby svaté přijímání nebylo, jak jsem říkal, tou odměnou za dobře vykonanou svatou zpověď, ale aby svaté přijímání bylo právě pokrmem na cestu. Pokrmem, který člověk přijme a v jeho síle potom žije do další mše svaté, na které jde ke svatému přijímání. Pokrmem, který člověk přijímá, aby v jeho síle odžil dalších 7 dní, pokud chodí v neděli na mši svatou. Pokrmem v jehož síle žije. Ježíš jako materii ustanovení Eucharistie nepoužil šlehačkový dort, který člověk požívá občas jako slavnostní příležitost, když něco oslavuje, ale jako materii ustanovení Eucharistie použil chléb a víno, čili pokrmy, které se na tom Dálném východě používají jako denní pokrmy. Jako něco, co člověka každý den provází. Snídáme chléb, abychom v síle tohoto chleba žili následující den. Přijímáme Eucharistii, bychom v síle tohoto pokrmu odešli zvládnout další den. A pravděpodobně už jsem tady taky několikrát vzpomínal na paní Ptákovou, vzpomenu na ní znovu, to bylo ještě v Týšině, kdy se paní Ptáková dozvěděla, že má rakovinu a lékaři mluvili o 1 až 2 měsících. A ona se nechala vozit svým manželem každý den na mši svatou a říkala, že nutně potřebuje jít ke svatému přijímání, aby přežila ten další den v té situaci, ve které byla. A další den znovu, a další den znovu, a další den znovu. Potřebuje jít ke svatému přijímání, aby v jeho síle přežila další den. Čili objevit, že to tak je, že on je chléb, který přišel, abychom neměli život. Kdo bude jíst tento chléb, bude žít. Bude žít na věky. Objevit, že svaté přijímání není nedělní zvyk. Že jako když už se na tu mši svatou přišel, tak si stoupnu do té fronty, otevřu pusu a polknu. Ale že svaté přijímání je strojem života. V síle tohoto pokrmu žijeme. Přicházíme na mši svatou, abychom v síle Eucharistie žili poté, co ze mše svaté odejdeme.
pak ještě taková poznámka pod čarou, která je třeba asi taky říct, protože ten pohyb v postojí společnosti a konec konců i v postojí křesťanství tak je kivadlový. Že to kivadlo se od jednoho extrému má tendenci zase vykývnout do toho druhého extrému. A že dobře, že v době toho 50. tak mohla být Eucharistie vnímána jako odměna za dobře vykonanou svatou zpověď. Jakože tvé srdce je čisté, tak teď už můžeš. A dnes může být opačný extrém, že se tedy zpověď skoro neřeší. Že může být člověk, který celý život chodí ke svatému přijímání a že zpověď skoro neřeší. A jenom taková poznámka, která je tak jako dobře realistická, že to příliš nemoralizuje, poznámka doma Samuela, což je ten opat v Novém Dvoře, klášteře v naší diecezi, trapistickém klášteře, kde jste určitě už mnozí z vás byli. A on ve své knize má takový všemi pochopitelný příklad. Tam píše, že je to otázka pohledu plnosti. Podobně jako je otázka pohledu plnosti, když přijde na návštěvu, když čekáme návštěvu, tak dobře, tak mě osobně teda ty smradaté ponožky na tom gauči zase než tolik nevadí, které je tam on rozházené, ale když mám přijít návštěva, tak holty teda do toho koše s prádlem hodím a holt teda tu podlahu vytřu. No a že je to něco podobného, že jestliže věřím, že Eucharistie je on, stroj života, který přichází, takže by to chtělo občas pozbírat ty špinavé ponožky z gauče a vytřít.